Čaute lidi, já jsem Patrik Kořenář a vítám vás u dalšího dílu pořadu Fakta vítězí. Dneska si posvítíme na takzvaný filadelfský experiment. Jde o jednu z těch historických událostí, která je dneška obestřená vrstvou tajemství, což se tvrdí v každém druhém dokumentu nebo knížce nebo podobně, ale my zjistíme v průběhu tohoto videa, že ta vrstva je dost tenká a stojí na dost, dalo by se říct, vratkých základech a my se podíváme, jak ty základy se dají hrozně jednoduše rozbít. Stejně jako minulýho videa jsem si kromě hromady internetových zdrojů vzal na pomoc i pár knížek. Jednou z nich je tady ta hezká věc Historia mystika s přemluvou Ericha von Denikena z edice Záhady, což je vám jasný, že to bude asi hodně kontroverzní. Je pravda, že filadelfskému experimentu jsou tady věnované asi 4 stránky, ale ono to docela stačí. Mě hrozně překvapilo, že to je napsané poměrně kriticky. Takže zase, není to úplně dokonalý zdroj, zdaleka ne, můžete se od něj odpíchnout dál a my uděláme přesně to v úvodu, jo. Takže co to vlastně je ten filadelfský experiment? Měl ho provádět americké námořnictvo v průběhu roku 1943, s tím, že ten nejslavnější a finální experiment měl proběhnout v říjnu roku 1943. Údajně se totiž americké námořnictvo tou dobou snažilo v rámci takzvaného projektu Rainbow, čili Duha, učinit její lodě nejenom neviditelnými radarům, ale i oku. A právě v rámci těchto pokusů měl torpédoborec USS Eldridge s označením DS-83 být právě na chvíli zneviditelněn. A nejenom to, podle údajných svědků se tvrdí, že ten torpédoborec měl být i přenesen v čase a prostoru na jiné místo, do Norfolku a opět zpátky. No a když se vrátil zpátky, tak nejenom, že ta posádka byla dezorientovaná, zmatená a často jí bylo špatně a trpěla výpadky paměti, ale a co je nejhorší, měla být částečně zakomponovaná do toho trupu lodi. To znamená, že se měla vlastně materializovat jinde, než kde začala. A to je vlastně celá ta hrůza kolem toho. Samozřejmě to mělo být všechno utajené, protože to byl hrozný průšvih a všichni měli mlčet, protože se psali jakýsi dokument s vládou a to, co se dneska dozvídáme, jsou jenom střípky reálné pravdy. Je to tak doopravdy? Hned ze začátku bych měl jednu věcnou připomínku ke zdrojům, prosím vás, a týká se to Sisyfosu, čili klubu českých skeptiků, u kterých jsem našel krátký článek na tohle téma právě na jejich stránkách a hrozně mě, dalo by se říct, negativně překvapil v tom, že nejenom, že je hodně krátký a nemá tam žádnou podporu v jiných zdrojích, což bych zrovna u Sisyfosu čekal, ale zároveň tam má faktickou chybu, kdy tvrdí, že mělo k experimentu dojít ne v roce 43, ale v roce 45. Já se nijak do té stránky nechci obouvat, já jsem hrozně rád, že existuje. Ale jenom mě hrozně mrzí, že stránka, která se tváří, že má informace založené na faktech a rozbíjí pomocí nich mýty, má hrozně krátký článek, který není nijak zdrovaný a ještě tam udělá faktickou chybu. Pro mě je to v tu chvíli absolutně nepoužitelný zdroj. Ze začátku si rozebereme, kde jsme vlastně informace o tom filadelfském experimentu vzali. Tady budu citovat, protože to je krásně shrnutý a napříč těmi zdroji najdete stejné informace, takže můžu klidně citovat tady tu knížku, což je úplně super a nečekal jsem, že k tomu dojde, ale půjdeme na to. 12. ledna 1956 dostal známý ufolog a spisovatel Morris Ketchum Jessup první z 6 podivných dopisů, jejíž odesílatelem byl jistý Carl Meredith Allen, alias Carlos Miguel Allende. Ten Jessupovi sdělil, že v roce 1943 byl jako námořník na parníku Andrew Ferruset, který patřil do společnosti Metzen Lines Liberty a právě kotvil ve filadelfském přístavu. No a právě tady ten tvrdí, když shrnul ty další informace, že byl přímým očitým svědkem tady té události. Do té doby, to je podotýkám 11 let od konce války, do té doby neexistovala o tady tom experimentu vůbec žádná informace. Nikde. Nic takového se nedočtete. Což je docela podivný, když si vezmete, že nejenom ty vojáci, kteří byli zúčastněni přímo toho experimentu údajně na té lodi, plus se tvrdí, že kolem bylo několik pozorujících pravidel a nikdo z nich nevynesl ani hlásku, to je vysoce nepravděpodobné. Ale my tady nejsme od spekulací, ale my jdeme po faktech. Takže kdybyste chtěli vědět, kdo je ten Morris Ketchum Jessup, to je vlastně ten autor, který přišel s celým tím konceptem na veřejnost filadelfského experimentu, tak to je spisovatel a vášnivý obdivovatel UFO. Jeho knihy jsou primárně zaměřené nejenom na pozorování UFO současnosti, ale zároveň i v historii, což i zaujímá takzvanou tu paleosety hypotézu, že v minulosti navštívili Zemi a ovlivnili vlastně tehdejší kultury mimozemšťané. A tady ten autor knížek o UFO se začínal o výpověď tohle toho záhadného Carlose Miguela Allendeho hodně zajímat, protože mu to přišlo jako skvělý materiál. No a ty problémy najdeme už v samotném začátku. Totiž samotný ten spisovatel neměl skoro žádné důkazy o toho Allendeho než jeho vlastní osobní tvrzení. On mu nebyl schopný podat jediný psaný důkaz, například nějaký dokument, nějakou fotografii, nějaké videozáznamy, vůbec nic. Jediné, na co se byl schopný ten Allende odkázat, byl článek ve filadelfských novinách, který se o tom měl údajně zmiňovat, ale nikdo dodnes nebyl schopný ten článek dohledat.
Tady se nám vlastně ukazuje, že celý ten mýtus ohledně Feldlevského experimentu bychom mohli už ze začátku rozbít, protože ani ten spisovatel, který o něm začal psát jako první, neměl od toho údajného očitého svědka vůbec nic k dispozici, kromě jeho výpovědi. Ten Allende ho pak zásoboval dalšíma informacemi tím způsobem, že vlastně vzal knížku tady toho spisovatele a doplnil do ní rádoby třemi různými styly, aby to vypadalo, že tři různí lidé psali poznámky, jakoby tajné informace o tom experimentu a o té fyzice v pozadí, která měla probíhat. Tady ty knihy se právě měly všimnout třeba i důstojníci námořnictva, kteří s tím šli právě za Allendem, protože to byla jeho kniha. A on tady v těch rukopisech, který měly být údajně dokonce i mimozemský, poznal právě rukopis toho Allendeho, který se pravděpodobně neustále snažil získat pozornost. Ten Allende zároveň tvrdí, že celý tzv. Project Rainbow, jehož součástí byl ten Filadelfský experiment, měl probíhat díky výzkumu Alberta Einsteina a Nikoly Tesly a za jejich přímé účasti, což je docela zajímavé, vzhledem tomu, že Nikola Tesla už byl několik měsíců mrtev, ale k tomu se ještě dostaneme, měl jít vlastně o praktické uplatnění tzv. Sjednocené teorie pole, na které Einstein mnoho let pracoval. Jak si ukážeme později, tak celé tady to Allendeho tvrzení se rozpadá naprosto ve všech bodech. Když už víme, že celý tento příběh vznikl na dost chatrných základech, tak jak je možné, že dneska je tak populární? No je to jednoduchý, můžu za to lovci senzací, sci-fi knížky a hlavně film z roku 1984, který to roznesl do celého světa. Existuje ještě další film z roku 2012, který dělal Sci-Fi Channel, ten už zdaleka není ani tak dobrý. No a vlastně většina těch mýtů a rádoby fakt vznikla právě díky této popularizaci. Já jsem se v rámci vyhledávání zdrojů dostal k pořadu Detektor České televize, která o tom natočila půlhodinové video. A musím říct, že nic horšího jsem od veřejnoprávní televize neviděl ani nepamatuju. Krásné video o tom udělal už před pár lety týpek na kanálu Maxwellovi démoni, kdy dobře rozebral tu absurdnost informací, které se objevují tady v tom dokumentu. To je přesně ten typický pořad, který absolutně ignoruje jakákoliv fakta i základní logiku a jde si prostě zatím, tady to je tajemný, přátelé, je to tajemný, nepřemýšlejte nad tím, je to jedno velké tajemno, jsme obklopeni tajemstvími. Když teda rozeberu jenom pár příspěvků tohohle pořadu k objasnění celého experimentu. V červenci 1943 začali provádět první pokusy s tím, že Tesla varoval, že to ještě není zcela všechno plně připraveno. Jakýsi šéfredaktor, není řečeno čeho, tady vypráví, že Nikola Tesla se osobně podílel na těch experimentech už v červenci roce 1943, to znamená pár měsíců předtím, než došlo k tomu experimentu v Filadelfii. Až na to, že Nikola Tesla zemřel 7. ledna 1943, takže asi jeho duch, anebo si to pravděpodobně někdo vymyslel. To je prosím vás základní blbost, neověřit si, že už je někdo mrtvej a mluvit o něm jako, že se účastnil těch experimentů, to je... Co na to říct? Já vesměs mám bohužel problém prakticky se vším, co ten člověk říká. Došlo k tomu, že se objevil po chvíli kolem lodi modrobílý záblesk, který vždycky znamená, že dochází k prolomení časoprostorové bariéry, otevření časové dimenze. Tady ta věta sama o sobě má několik chyb. Co je to časoprostorová bariéra? Vždycky dochází, to znamená, že on pravidelně se dostává k prolomení časoprostorové bariéry, je to nějaká normální pozorovaná věc. Jak se otvírá časová dimenze? Jako myslí časovou dimenzi? Já strašně nemám rád, když někdo vezme rádoby vědecký slova, složí je za sebe a tváří se, že je strašně vědecký a že to všechno, co říká, dává smysl. Není tomu tak, prosím vás, není tomu tak. My nejsme úplně blbí, i když nejsme všichni vědci. Opatrně s tím. To, co souviselo s energií a tady u Filadelfského projektu se mělo jako jednat především prostě o využití prostě obrovských, mamutích, strašlivých energií a toho, co z nich bude, tak to už asi dneska nikdo nepochybuje, že co energie dokážou. Bože. Jenom v prvních 5 minutách toho dokumentu jsem našel takovou spoustu hovadin, že snad není ani možný, ano, dokoukal jsem ho celý pro vás, abych měl celou představu, kam se dostanou. Samozřejmě, prosím vás, každá věc, který se ten dokument dotknul, byla špatně, anebo nějak špatně interpretována. Ještě se dostaneme, protože tam je i pár vědců, kteří se vyjadřují k té fyzikální části věci, ke které se dostaneme i my. A i tam jsou zásadní problémy, jak je tohle možný a jak tohle Česká televize dovolila, to je úplně mimo mě. Ale OK, dejme tomu, to je jeden pořad, dejme tomu, že by do toho projektu byl nějak zapojený Nikola Tesla, tím pádem samozřejmě ještě dříve, než zemřel, protože on do toho nemohl mít zapojený osobně. Dejme tomu, že třeba na těch věcech pracoval, je to tak. A ono to tak není, co? Za A, on zemřel ve věku 86 let, kdy prakticky můžeme vyloučit, že by šlo o nějaký atentát, nebo že by něco hrůzného věděl a oni by se ho chtěli zbavit. Věk 86 let je, myslím, dost
Dostatečný na přirozenou smrt. To je první věc, které se často chytají konspirační teoretici. Ta druhá důležitá věc je, že my prakticky víme, čím se Tesla zabýval dlouhé roky předtím, než zemřel. A je to jednoduše proto, že se o jeho práci hodně zajímala FBI. Tesla totiž veřejně tvrdil, že je blízko fungování tzv. Paprsku smrti a to nečekaně nejenom FBI, ale celou národní bezpečnost hodně zajímalo. No krátce poté, co Tesla zemřel, tak se průzkumem jeho poznámek a deníků a všeho možného, na čem Tesla pracoval, zabýval doktor John G. Trump, což byl elektrický inženýr a byl pověřený FBI. A po zhruba 3 dnech intenzivního zkoumání vydal závěr, a teď budu citovat, respektive můj překlad anglického textu. Jeho myšlenky a snahy v průběhu posledních 15 let byly primárně spekulativního, filozofického a tak trochu propagačního charakteru. Často se zabýval produkcí bezdrátového přenosu energie, ale jeho poznámky neobsahují žádné nové, významné či rozpracované principy či metody pro realizaci takových problémů. Jde o to, že my nejenom z tady toho zdroje, ale z více zdrojů víme, že Tesla se několik let před svou smrtí zabýval hlavně tím bezdrátovým přenosem energie, který jsme trochu nakousli i ve videu o Tungusce, ale hlavně o tom paprsku smrti. Mimochodem právě tady ten takzvaný paprsek smrti brala americká armáda vážně, protože oni z něj po válce udělali samostatný projekt, jmenoval se takzvaný Project Nick a vedl ho brigádní generál L.C. Craig na vojenské základně Patterson Air Force Base. Tam se samozřejmě snažili zjistit, jestli ten paprsek, tak jak ho popisoval ve svých poznámkách Tesla, bude fungovat. No a po pár letech nepřišli na veřejnost s ničím, že by to fungovalo a ten projekt byl zrušen, takže předpokládáme, že z toho nic moc nebylo. Ale ten důležitý závěr je ten, že Tesla pravděpodobně z toho, co víme, vůbec na projektu Rainbow nepracoval. Ano, pan šéfredaktor v tom dokumentu Detektor ještě tvrdí, že Tesla dal armádě svůj patent na neviditelnost. Já jsem se snažil tady ten patent dohledat a nikde o něm není žádná informace, takže kde on ty informace bere, to by mě fakt hodně zajímalo. Když tak, jestli se na to pan šéfredaktor kouká, uvítám do popisku link, děkuju moc. Tak a teď se podíváme na to, jak by mohl být zapojený do toho projektu Albert Einstein. Prakticky každý zdroj, na který narazíte, tvrdí, že celý tady ten experiment byl založený na výzkumu takzvané sjednocené teorie pole, na kterém pracoval Einstein. Jenom mám pocit, že spousta těch lidí, která o tom píše, nepochopila přesně, co ta sjednocená teorie pole má být. Kdybyste si o tom chtěli zjistit víc, tak krásně srozumitelně to popsal Michio Kaku v knize Einsteinův vesmír. Dávám link do popisku, když tak na tu knížku, kde se dá sehnat, tady mám zase z knihovny. Celá ta sjednocená teorie pole má být o tom, že Einstein se snažil sjednotit elektromagnetismus a gravitaci do jedné fungující rovnice. A tady mám pocit, že ty zdroje to nějakým způsobem špatně chápou. On se nesnažil vytvořit fungující teorii, která spoutá elektromagnetismus i gravitaci najednou. On se snažil popsat, jak spolu souvisí elektromagnetismus a gravitace v jedné rovnici. Právě i v tom pořadu Detektor se snaží jakýsi doktor Vojtěch Ullmann, což má být jaderný fyzik, vysvětlit, jak by mohlo fyzikálně fungovat přenesení té lodě na jiné místo. A používá k tomu vysvětlení takzvaného Einstein-Rosenova mostu. Pokud jste fanoušky sci-fi nebo vlastně jakéhokoliv filmu nebo seriálu, který se věnuje cestování prostorem a časem, tak tady ten pojem možná znáte. Samantha Carterová hodně často skloňovala v seriálu Stargate. Je to vysvětlený úplně všude, Horizont události, Eureka, město divu. No, to je to, co mě teď z hlavy napadlo. Jde vlastně o propojení dvou míst časoprostoru nezávisle na tom, jak jsou od sebe ty dva body daleko, takzvanou červí dírou. Tak jak to vysvětluje ten fyzik a jak to chápou i ty ostatní zdroje, by to muselo být tak, že na každém konci té červí díry máte černou díru, která má uvnitř singularitu, což je bod s nekonečně vysokou hustotou a taky gravitací. A právě tady ta ohromná gravitace by měla být schopná ohnout časoprostor tak, že se propojí s jinou částí vesmíru. Problémů je tady hned několik. Černé díry většinou vznikají z velmi hmotných hvězd. Tam působí proti sobě dvě hrozně silné síly. Jedna je ta síla gravitační, protože tam jsou tak obrovské tlaky a hustota, že se snaží, ta gravitace je tak silná, že se snaží celou hvězdu vlastně pohltit. Ale zároveň tam funguje jaderná fúze, která je zase ohromně silná a generuje tu energii ven z jejího středu. A vlastně to je to, co drží hvězdu, dalo by se říct, při životě. A ve chvíli, kdy tady ta hvězda vyplýtvá své palivo na tady to jadernou fúzi, tak co by takzvaná supernova odhodí svůj, dalo by se říct, vnější pláž do okolí. No a ta gravitační síla už je v tom bodě tak silná, že ta fúze jí vlastně nemůže konkurovat, že se ta hvězda, dalo by se říct, zhroutí sama do sebe. Jenomže problém je ten, že kdybyste chtěli uměle vytvořit takovouhle černou díru, potřebovali jste obrovské množství energie. Protože například, abyste z našeho slunce udělali černou díru, museli byste ho stlačit do koule o průměru asi 3 km. Kdybyste to samé chtěli udělat se Zemí, bylo by to asi velikost pingpongového míčku. Teprve v tu chvíli, kdybyste tolik hmoty, jako má naše Země, stlačili do takovéhle velikosti, pak by došlo k tomu, že by se Země změnila v černou díru.
Teď to říkám zjednodušeně, ale jde o to, že takovému procesu byste potřebovali obrovské množství energie. To se ani nedá snad vyčíslit, a jestli to někdo vyčíslil, rád si to zjistím. Teď se vlastně dostáváme k té sjednocené teorii pole. Einstein s Rosenem nechtěli mít v těch rovnicích singularity, protože si uvědomovali ty problémy, které celý tady ten koncept obnášejí. A místo toho si mysleli, nebo respektive navrhnuli řešení, že nejde o singularity, ale jde o subatomární částice. To znamená, že vlastně každá kvantová částice by mohla spustit takovýhle Einstein-Rosenův most. Problém je ten, že právě všechny tady ty procesy té červí díry by mohly podle nich fungovat pouze na té subatomární úrovni. A i v tu chvíli by tady v tom procesu cestování tou takzvanou červí dírou byly gravitační síly tak ohromné, že by to roztrhalo i atomy na kusy. To znamená, když nám tady pan jaderní fyzik vysvětluje, že ta celá loď mohla být teleportována z jednoho místa na druhé a ještě tomu by byl někdo schopný, i kdyby měl to obrovské množství energie, aby to uskutečnil a aby udělal ten tunel tak velký, aby ne se do toho vešel atom nebo subatomární částice, ale celá loď. A ještě k tomu by to byl schopný zaměřit na určité místo na Zemi a zase vrátit zpátky. To je prakticky nemožné z dnešního pohledu fyziky. Problém je ten, že Einstein nebyl schopný tady tu teorii dokončit a dodneska toho nebyl schopný nikdo. Právě konspirace ohledně filadelfského experimentu tvrdí, že on toho schopen byl, ale k tomu nemáme za A žádný důkaz a za B, právě když se zamyslíte nad tím, o co se vlastně Einstein snažil, a pak si představíte, že by to měl aplikovat na zneviditelnění válečné lodi a její případnou teleportaci, tak mám pocit, že lidi mluví o dvou naprosto odlišných věcech. Ano, tvrdí se, že právě k tomu, aby se dosáhlo takhle obrovského množství energie, tak tam byly použity nějaké generátory, které právě navrhoval Tesla, a tam měli vytvořit jakousi síť kolem toho plavidla a pak ho teleportovat zpátky, ale představte si, jak by mohla fungovat takováhle síť pomocí generátorů a zároveň, když víte, jak funguje tady ten popis sjednocené teorie pole, jaký vymyslel Einstein. Já mám pocit, že fakt ty lidi mluví o dvou naprosto nezávislých věcech. No a co se týče vlastně vůbec zapojení samotného Einsteina do projektu, to je ten zásadní problém. Pravděpodobně ta nejdůležitější věc na tom je ta, že vláda by vůbec s Einsteinem na takovémhle projektu asi pracovat nechtěla. Proč by s ním nechtěli spolupracovat, když to byl jeden z nejlepších vědců své doby? No má to takové zvláštní vyústění, jde totiž o to, že FBI a vlastně celá bezpečnostní složka Spojených států za druhé světové války Einsteinovi nevěřila. Nedávno byl totiž otajněný spis FBI právě o Einsteinovi, který má 1427 stránek. A ředitel J. Edgar Hoover, který je hodně proslavený tím, že v každém ve svém státě viděl komunistu a dělal na něj prakticky denní informační zátahy, dalo by se říct, oni neotravovali přímo Einsteina, ale otravovali všechny kolem něj a zjišťovali o něm strašně moc informací. A J. Edgar Hoover ani FBI Einsteinovi nevěřili, že je vlastně dostatečný Američan na to, aby například mohl pracovat na projektu Manhattan, tedy atomové bombě. Oni si mysleli, že buď to je špion, anebo se nechává využívat a je tak blbej, že se nechává využívat jako špion. A jelikož víme nejenom díky Einsteinovi, ale i dalším důstojníkům, kteří se o tom tehdy zmiňovali, že vlastně Einstein byl vynechaný, takovej chudák, samotnej, mimo jakýkoliv vládní projekty, protože právě neměl tady tu, dalo by se říct, bezpečnostní prověrku. Tak dokonce mu nabízeli i v roce 1943 v květnu spolupráci na speciálním projektu na zbraně a výbušniny pro námořnictvo a bylo to prý taky proto, aby ho do toho nějak zapojili, protože to nebyl nějaký super tajný projekt. Takže když si stečete a potrhnete, nad čím vlastně Einstein pracoval v té době, jak daleko se dostal a jak se nedostal, jak ten výzkum vůbec nesouvisel s tím projektem Rainbow, vlastně s projektem s experimentem Philadelphia, a ještě k tomu, že mu vláda nedůvěřovala, aby ho dostala na takovýhle projekty, tak to vlastně vůbec nedává smysl, že by se na takovém projektu podílel vůbec. Teď už teda víme, že v první řadě celá tady ta zpráva stojí na hrozně vratkých základech, kdy člověk, jehož totožnost není dohledatelná a jehož informace nebyly nikdy ověřitelný a dohledatelný, napsal jakési zprávy člověku, který vydává knížky o UFO a ani on se nebyl schopný dopátrat pravdy. A z toho všeho vlastně vznikly spekulace. Zároveň víme, že pravděpodobně ani Einstein, ani Tesla na tady tom projektu nepracovali. A zároveň víme, že teoreticky ta fyzika, která měla být zodpovědná za tady ten projekt, je s ním spojovaná dost podivným způsobem a nedává to moc smysl. A teď se podíváme na ty fakta ohledně té samotné lodi a jak se k tomu staví námořnictvo. Naštěstí ohledně vyjádření námořnictva a nějakých podkladů právě k té lodi USS Eldridge existuje spousta materiálů. Já dávám všechny linky do popisku, jsou tam mnoha, je tam několik desítek stránek dokumentů, informací, vlastně nejenom už z nějakých 70. 80. let, ale i z poslední doby, oficiální vyjádření námořnictva, všechno možné a nasvědčuje to tomu,
že něco jako takovýhle projekt nikdy neexistoval a jsou na to důkazy. Například podle Jezepa se v roce 1943 měl primárně zaobírat tím experimentem Office of Naval Research, ONR, což je něco jako Úřad pro námořní výzkum. Problém je ten, že ten úřad byl založený až v roce 1946, takže to opět připadá, že někdo si vzal úřad, který se o to měl starat a už si neověřil, kdy ten úřad vznikl. To je něco jako když někdo mluví o tom, že Tesla se měl účastnit experimentu, když už byl půl roku po smrti. A teď se dostáváme docela k zajímavým informacím. Ano, oficiálně podle námořnictva probíhaly na námořní základně ve Filadelfii výzkumy ohledně zneviditelnění lodí. Ale nemělo jít o zneviditelnění pro viditelné spektrum, ale proti námořním minám. Jde totiž o to, že tehdejší námořní miny byly dělané tak, aby reagovaly na magnetické pole. To znamená, že dalo by se říct, že plovaly ve vodě a když kolem proplouvala nějaká nepřátelská loď, tak samozřejmě ty miny zaregistrovaly to magnetické pole, přiblížily se k té lodi a explodovaly. Samozřejmě tady to se snažili spojenci se toho nějak vyvarovat. Takže je dost možné, že právě tady ta slova o neviditelnosti se dostaly na veřejnost a lidé si to interpretovali trošičku jinak, než tomu bylo doopravdy. Co se týče například těch údajných zpráv o tom, že byly přítomné na palubě nějaké vysokofrekvenční generátory, které měly být údajně z Teslovy dílny, opět se dostáváme k reálným výzkumům, které mohly být špatně interpretované. Protože opravdu ano, docházelo k pokusům s generátory na amerických lodích, ale šlo o výzkumy, které probíhaly v 50. letech. A účastnila se jich hlavně loď USS Timmerman. A tam jde o to, že právě v rámci tady toho zneviditelňování proti minám a podobným způsobem tam používali generátor, který neměl standardních 400 Hz frekvenci, ale měl tam být menší generátor s vyšší frekvencí 1000 Hz. No, prostě jde jenom o to, že tam byl jiný typ generátoru, nešlo tam o žádné, o to, že by se nasvěcovala ta loď nějakými paprsky, aby byla neviditelná, k tomu se ještě dostaneme, jak to vlastně celé může ta neviditelnost fungovat. Takže je dost možné, že právě tady ten člověk, co posílal dopisy, si spojil tady ty různé zprávy z námořnictva a udělal z toho neexistující experiment. Zároveň se často tvrdí a dává to i docela smysl, že tady ta loď USS Eldridge měla být při těch pokusech poškozená. A to dokonce tak, že nebyla schopná plavby. A my ze záznamů, z oficiálních záznamů víme, že to vůbec není pravda. Nejenom, že se tady ten torpédoborec účastnil vylodění v Normandii, respektive celé té akce v roce 1944, ale v roce 1951 byl prodán se spolu s dalšími třemi loděmi stejné třídy řeckému námořnictvu, kde sloužil až do 90. let. No a jedna podstatná věc, podle námořnictva v lodních denících lodi Eldridge není vůbec žádný záznam o tom, že by se měla v té době přibližovat přístavu ve Filadelfii. To znamená, že v té době toho experimentu ta loď tam vůbec být neměla. To samé platí o té údajné lodi, na které cestoval ten údajný svědek, který měl o celé té události vypovídat. Ona se vůbec tou dobou nevyskytovala u Filadelfie. Tak je důležité si uvědomit, proč by Spojené státy mnohem raději pracovali na takzvané magnetické neviditelnosti proti například minám nebo dejme tomu proti radarům a ne na reálné viditelnosti, jako myslím teď viditelné spektrum pro člověka. Jde totiž o to, že v Atlantiku německé ponorky, které často napadaly právě spojenecké konvoje, útočily primárně v noci. Takže kdybyste chtěli vytvořit neviditelnost loď jako oku, tak o to by asi stejně nešlo, protože okem se tady ty ponorky moc neřídily. Teď se samozřejmě nabízí teda otázka. Je vůbec možné, aby jsme udělali předmět neviditelným? Ano, je. A dneska už víme, že částečně jsme toho schopni docílit. Kolem tohohle tématu, kdybyste si chtěli zjistit podrobnosti o současném výzkumu neviditelnosti, opět přikládám řadu popisků dolů do videa. Jsou tam krásný i TEDx talky, kde ty lidi to docela dobře vysvětlují, takže pokud umíte anglicky, jste naprosto v pohodě. Proč vlastně vidíme předměty kolem sebe? No, vy mě teď vidíte jenom proto, že světlo se odráží od povrchu mého těla a od mé košile do vašich očí, respektive kdyby tam nebyla kamera, která to samozřejmě to světlo zachytává, pak ho předává na signál, který to převrací zpátky do vašich monitorů a ten signál putuje k vašemu oku, ale to je detail. A právě to, co váš mozek interpretuje jako barvu, je jenom určitá vlnová frekvence toho světla. Například, když mám modrou knížku, tak se mi jeví modrá jenom proto, že všechny ostatní spektra, kromě toho spektra, které můj mozek interpretuje jako modrou barvu, se pohlcujou a ke mně se odráží právě jenom to modré. Takhle to funguje u všech barev. A kdybyste chtěli udělat předmět neviditelným, tak by to muselo fungovat tak, že buď by veškeré světlo, které se k němu blíží, pohltil, anebo by ho rozptýlil tak, že my byste nebyli schopni vidět nic, co se od toho předmětu odráží. Samozřejmě, kdyby to světlo čistě pohltil, tak v tom bodě uvidíte nějakou temnou skvrnu, fungovalo by to asi podobně jako černá díra, takže to nechcete. Kdybyste chtěli dosáhnout stejné neviditelnosti, jako toho údajně mělo dojít u toho experimentu ve Filadelfii, muselo by to pravděpodobně vypadat tak, že by ty vlny
světelné, nějakým způsobem tu loď obtékaly, aniž by se od ní odrazily. My jsme částečně tady toho efektu schopni dneska dosáhnout pomocí takzvaných metamateriálů. Kdybych měl například tento metamateriál teoreticky na své ruce, tak to světlo, které jde z této části ruky, by ruku obteklo a zároveň by pokračovalo jakoby nerušeně dál. To znamená, že k vám by se dostal ten obraz, který je za tou rukou. Toho jsme zatím schopni dosáhnout pouze u mikrovlnného záření, ale u viditelného spektra toho ještě nejsme schopni. Je to primárně tím, že čím více se blížíme od toho mikrovlnného světla k tomu viditelnému, tak potřebujeme menší a menší částice v těch metamateriálech, které budou schopny ohýbat správně to světlo. No a je to hrozně technologicky náročné. Takže když to shrneme a potrhneme. O celém experimentu jsme se dozvěděli až 11 let po jeho provedení ze zdroje, který není dohledatelný, který měl informace, které se nedají potvrdit, a psal o tom autor, který ty informace sám nebyl schopný najít a normálně píše knížky, které sami postrádají nějakou, dalo by se říct, faktografickou hodnotu. Celý ten experiment byl hodně popularizovaný právě díky filmům a díky článkům a knížkám, které se o to zajímaly, ale nikde tam nejsou ty základní fakta. Zároveň teda víme, že pravděpodobně ani Einstein, ani Tesla na tady tom experimentu nemohli pracovat a zároveň teda víme, že ani teoreticky ta sjednocená teorie pole, tak jak ji dneska chápeme a tak jak ji tehdy řešil Einstein, nemohla být ani za ten experiment, jak je popsaný, zodpovědná. Zároveň nám chybí spousta dalších očitých svědků, kteří by tam měli být přítomni, ale po nich se z nějakého důvodu slehla zem. Do toho víme, že celý ten projekt z fyzikálního hlediska obestírá spousta nesmyslů, nejenom z hlediska toho, že se do toho zbytečně zapojuje sjednocená teorie pole podivným způsobem. Zároveň víme, že i ta neviditelnost, tak jak je popisovaná ve filadelfském experimentu, je i dneska tak prakticky nemožná, jsme schopni dosáhnout určité části v mikrovlnném spektru, ale ne ve viditelném. Do toho víme, že nesedí data z lodních deníků, víme, že úřad, který se tím měl tehdy zabývat, tehdy ani neexistoval, víme, že jak v průběhu války, tak v 50. letech probíhaly experimenty, jejichž nepochopením mohl vzniknout celá tady ta fikce okolo filadelfského experimentu, ty jsou potvrzené. Potrženo sečteno, se všech zdrojů, které máme k dispozici, vyplývá, že k žádnému filadelfskému experimentu, tak jak je popisován, pravděpodobně nikdy nedošlo. Opět říkám, to je můj závěr, ale já se jenom snažím vycházet ze všech zdrojů, který jsem schopný najít, můžete se mnou nesouhlasit a pokud tak uděláte, tak určitě to pište do komentářů, já se rád podívám na jakékoliv další kritické a na faktech založené názory. Tím bych tedy ukončil dnešní video, pokud se vám líbilo, tak ho nezapomeňte sdílet se svými kamarády, učitelkou, spolužákem, psem, želvou, se všem, na které narazíte, to je čistě na vás. A budu rád, když své připomínky a komentáře budete dávat dolů do komentářů. To jsem řekl moc hezky. A na závěr jedna technická. Já jsem ve videu o Tungusce slíbil, že se podívám na zákony o národních parcích, jak to bylo se Šumovou a tak podobně. A já jsem to video chtěl vydat jako první, ale dostal jsem se k mnoho a k mnoha zajímavým zdrojům a informacím, kteří mi to témata trošičku ohnuli trochu jiným směrem. Takže se mi z toho stává trochu taková investigativní žurnalistika. Takže to téma určitě bude, jenom mu budu muset věnovat trochu víc času, možná i přímo na tu Šumavu zajedu, abych se tam pobavil s určitými lidmi. Takže to určitě bude, jenom to bude takové asi větší téma. OK, to je pro dnešek všechno, ještě jednou moc díky za sledování, mějte se fajn a čaute.